Čili lidi, tady jsou zase já. Teďka jsme u opuštěného vlakáče. Tady za městem. To je velký. Jdem tam. Hej, zákaz vstupu. Haló? Jako trošku se obávám, jo, protože jako tady to místo moc neznám. Jdeme dolů. Je to taky divný, ale tady pořád někoho slyším chodit.
jsem vůbec byl. Že tady ty pokoje jsou stejný, ty ale fuj. Já jsem myslel, že to je... Zkusím na vás protáhnout. Jako nevím pro zákaz vstupu, ale oká. Já vidím poudičku. A to na moje kolo. Tady vidím budičku. Já mám takový pocit, že tady... Hej, mám zkusit tak zapískat, tyhle. Hej, sousedé! Hej, pane sousedé, můžu jít k vám domů? Já zapískám. Ale drna mám doma, ale vybitýho. Já jsem nečekal, že uvidím tady to. Jdeme sem do tady ty budovky. Ale tak prostě vidíte to, jaký to tam prostě je. Ale fakt já jsem myslel, že tady někdo, že byste porušil můj no problem. Já teďka do tady ty budovy. Jako obě to jsou taky budovky. No, to je trošku větší budova tam tohleto. Teďka jdeme sem. No, trošičku nám poprchává, jsme u Vakáče. Jak trošku se bojím i o svůj život, jo. Ale nebudu končit s YouTube, jo, protože prostě mě to baví chodit do těch bajáků. No reaction. No reakce. Tak ani jsem tu baterku nepotřeboval, oka. Tamhle do tamhle té budovy se dá dostat nedá. Protože tam je taková ženská, která je docela hodně protivná. Jako jestli chcete, tak dejte na tady to video aspoň 10 lajků a já zkusím vytáhnout urbex pro zkoumovačky přímo a natočíme tady ten barák celý. Jako já jsem ho skoro natočil celý skoro, jo. Ale jako lepší tam jít s někým, než bez nikoho. Jako je to krásný barák, nádherný. Ale možná tamhle to je kamera. Posuneme. Čau. Možná to je kamera, možná ne, kdo ví. Zákaz vstupu. Zajímavý. Ale jestli chcete, tak přímo dejte 10 lajků a já vám tenhle ten barák natočím. Přímo s urbex zkoumovačkama. Jako je to nádherný barák, tady to. Já zase mám nadaleko, zase to je hrozný se mnou. Je to nádherný barák. Ale já fakt mám taky pocit, že tam fakt někdo je, jako. Hej, Retoš. Hej, Retoši. Jako není to sprostý slovo, jo, ale jako je to skoro jako urážka. Halo, je tam někdo, sousedé? Pane sousedé. Nikdo nic. Ale jestli chcete, tak vám ten barák natočím s urbex zkoumovačkama. Takže abyste odbili lajky, dejte aspoň 10 lajků a já vytáhnu urbex zkoumovačky. Tak čau.